Lusty Liaisons. Dvojí lest Janoše Záletníka. Žil byl v daleké zemi Janoš, princ, který jako většina z nás nakonec spadl do pasti manželství. Jeho paní byla krásná princezna a také, jak to často chodí, panovačná, agresivní žena, která dělala ubohému princi ze života ne lože lásky, ale peklo. Ale dobromyslný princ si tuto skutečnost nechtěl přiznat. Namísto toho hledal útěchu v půvabech krásné Joany, služky. Dělila se s radostí o své půvaby s frustrovaným šlechticem. Když si princ chtěl se služkou zalaškovat, vyndal ze zásuvky ve své nohy a druhý konec vyhodil ven z okna. Takže byl stále v paláci, když dívka za nit jemně zatahala, aby princi oznámila, že na něj bude čekat ve svém pokoji. Když princezna nevinně usnula, záletný manžel rychle vyklouzl dolů za Joanou. Naštěstí pro všechny zúčastněné se Joana tu noc neukázala. Ráno se žena o epizodě Janošovi ani nezmínila a on se choval jako jindy, jako by se nic neobvyklého nestalo. Ale věděl, že se musí něco udělat, aby se situace vyjasnila.
Tu samou noc si znovu na palec uvázal nit a předstíral, že tvrdě spí. V času princezna vstala z manželského lože a spěchala k oknu v očekávání dalšího vývoje. K její nezměrné radosti za provázek někdo dole zatáhal. Hned běžela k fontáně, aby překvapila zloděje lásky. Když pátrala po palácovém nádvoří, náhle princeznu uchopil zezadu někdo neznámý. K jejímu překvapení onen zloděj lásky nebyla mladá dívka, ale pohledný mladý vesničan. Princezna s ním zpočátku bojovala, ale brzy kapitulovala, stržena jeho mladistvým kouzlem. Příští ráno si princ odvázal nit z nohy a podíval se na svou ženu, zvědav, jestli jeho plán vyšel. Odpověď dostal, když se probudila a zadívala se na něj klidnýma, spokojenýma očima. Princezna byla připravena znovu hrát roli věrné a poslušné ženy. A mír se vrátil do paláce prince Janoše. Po mnoho následujících nocí si princezna zatáhla dolů za svým tajným dobrodružstvím. Sotva opustila pokoj, Janoš se vydal a žili šťastně až na věky. Prohnaný milenec z povídek La Fontaine. Jednou jeden bohatý Francouz jménem Jean-Pierre zjistil, že rozkošná dobrodružství v manželské posteli vyčpěla. A v naději na vzplanutí nových vášní přijal do domácnosti hezkou sluštičku jménem Marie. Byla to v skutku okouzlující dívka, která byla stejně nevinná, jako byla krásná. Brzy po jejím příchodu do domu si Jean-Pierre předsevzal, že naučí mladou služku hře lásky. Marie byla potěšena svým novým postavením a v touze udělat svému štědrému kole rychle. A byla štědrá v umění učit skutečnost, že může Marie předat své dlouholeté zkušenosti. Hodinu za hodinou Marie se nové učení zalíbilo a netrpělivě očekávala každodenní lekce se svým instruktorem. Jean-Pierre potěšen, že může překvapovat svou učenlivou žačku
a že se mu to daří, jí ukazoval, že radosti milování jsou bez hranic a že je musí uchopit pevně do ruky, když ta chvíle nadejde. Každé ráno nabízel Marii čerstvé vzrušení. Ta se naučila, že i když je sama, její tělo je živé a planou... Pro Jean-Pierre pokojení manželčiny zvědavosti. Ale odměny za tento malý podvod byly úměrné riziku. Každá schůzka s Marií byla víc vzrušující než ta poslední. Vlastně se musí říct, že bez ohledu na čas byl Jean-Pierre schopný pokračovat v šarádě se svojí ženou a využít příležitosti se svou milenkou. Jednou časně ráno se Jean-Pierre probudil vedle své ženy v manželské posteli. Zatímco jeho nevinná manželka spala dál, on se rychle a tiše vykradl ze saténových pokrývek. Jean-Pierre věděl, že jeho milá žačka v zahradě trhá květiny. Připravovala puget pro pánovu ženu, protože ten den měla narozeniny. Tady uprostřed krásné přírody Jean-Pierre propadl něžné kráse své milované služky. Marie byla skutečně jedinečný výtvor přírody a Jean-Pierre se nedokázal kontrolovat. Musel ji svléknout. Ale Marie, která, jak jsme viděli, byla ale jako všechny ženy, i ona vždy dbala na to, aby muži neodporovali. Upovídaná sousedka, která koukala z okna, byla svědkem zahradních milostných hrátek služky a jejího pána. Jean-Pierrovi své nejhorší obavy. On taky věděl, že byli odhaleni. Vím, že nás viděla moje milá školačko, řekl jí něžně. Ale neboj se, dodal. Mám plán. Francouz spěchal zpátky do ložnice a vzbudil, odvedl manželku ven do zahrady a předstíral, že jí natrhal kytici k narozeninám. Dojatá manželovou lásky plnou pozorností, manželka šťastně odpověděla na už téměř zapomenuté učení radostem, když ji muž začal učit způsobem, jakým to předtím dělal se služebnou. Toho večera se zastavila na návštěvu ona sousedka. Dělala, že přišla pogratulovat k narozeninám manželce Jean-Pierre, ale pak rychle odvedla tu dobrou ženu stranou a začala rychle a vážně šeptat. Ale Francouz, ten mistr smyslného vzdělávání, věděl, co sousedka jeho ženě říká. Byl potěšen, ale ne překvapen, když jeho žena propukla v smích a několikrát řekla: ale má drahá přítelkyně a sousedko, to jsem byla já, to já jsem byla v zahradě. Od tohoto dne pokračovali učitel a studentka ve svých lekcích neodhaleni v té akademii lásky, a milovali se šťastně až na věky. Věcná loterie. Západní legenda převyprávěná Julie Newsnou. Vítězové západu vytvořili mnoho legend, jako ty o bratrech Jamesových a Batu Mastersenovi. Ostatní byly o méně známých lidech a jejich intimních příhodách. Tyto historky udržovaly živé, staří táboroví vypravěči. Příběh, který vypráví ten starý muž, je o 18-letém mladíkovi, který ztratil panictví s nejkrásnější ženou na světě. Stalo se to už dávno, v hornickém městečku Coroner Creek v Nevadě. Tohle město už zažilo lepší časy. Ačkoliv je tady obvyklý lokál, koloniál, kovárna, tak tohle město vždycky postrádalo krásnou ženu. Až doteď. Estrádní umělkyně Lily Lamourová, nejkrásnější žena pro potěšení,
se má na jednu noc zastavit v Coronel Creek na své cestě do San Franciska. Každý muž i hoch ve městě by zaplatili jakoukoliv cenu, jen aby mohli strávit jednu nezapomenutelnou noc se sladkou Lily. Ale její cena za jednu noc rozkoše, $1,000, přesahuje jejich prostředky. Městský kovář vymýšlí plán uspořádat věcnou loterii. $1, 1 los. Tah se skládá z 1000 losů. Šťastný výherce dostane balík $1,000 a možnost strávit noc s bohyní lásky Lily Lamourovou. Jeremy, plachý kovářův pomocník, je jediný muž ve městě, který si nekoupil ani jeden los. Kovář vybral pouze $999. Jeden los je stále na prodeji. Kovář ho nabízí Jeremymu. Jeremy říká, že si to nemůže dovolit. $1 je týdenní plat. Slyšeli takovýhle příběh. To člověka určitě rozehřeje v takové chladné noci. Počkejte chvíli, ten příběh ještě neskončil. Když Jeremy zaklepal na Liliiny dveře, byl to vyděšený chlapec. Ale za jedinou noc ho Lily naučila o milování víc, než se většina mužů naučí za celý život. Včera večer vstoupil do tohoto pokoje 18letý chlapec a opouští ho 18letý muž. Pro něj to byl zážitek, na nějž nikdy nezapomene. Ale Lily se zdá zmatená. Jak si mohl kovářský pomocník dovolit $1,000? Jeremy jí říká o věcné loterii. Jak většina mužů vyprázdnila kapsy, aby si koupili losy a vyhráli noc s úžasnou Lily Lamourovou. Jeremy byl ten šťastný vítěz. Lily je dojata. Všichni ti muži vsadili celoživotní úspory za šanci sdílet s ní lože. Ale jenom Jeremy ví, že ona stojí za $1,000. I když jeho dolar byl celotýdenní plat, byl to nejlepší způsob, jak kdy peníze utratil. Ta noc s Lily změnila celý jeho život. Nikdy na ní nezapomene. I ona si bude pamatovat tuhle noc a na znamení, že nezapomene na jejich lásku,
Jeremyho dolar bude navždy nosit při sobě. Lily ho nikdy neodloží, neboť Jeremy v ní probudil něžné city. Vypravěč dokončil příběh o Jeremym a Lily. Kovbojové z toho nevěří ani slovu. Už slyšeli v životě pár báchorek, ale tahle je zatím nejneuvěřitelnější. Co pak si myslí, že jsme blázni? Přece nikdo by nemohl opravdu věřit takové divoké povídačce. Němá filmová klasika. Šejk v poušti. Příběh vášně napsala Julie Nilsonová. Obchodní stezka z Bagdádu do Damašku. Karavany naložené poklady jsou obětí žhnoucího slunce a nájezdů pouštních banditů. Hrdlo obchodníka Hamida je vyprahlé. Jeho zásoby jídla a vody jsou malé. Hamid se obává, že bandité zaútočí za Úsvitu. A bandita, jehož se obává nejvíc, je... Metla pouště... Marej strašlivý. Marej je zmaten. Kdo je to podivné zděšená žena uprchla z karavany? Jmenuje se Jasmína. Marejův tábor v poušti. Oh. Abdul, věrný eunuch. Vykoupejte ji. A nezapomeňte umýt ji i za ušima. Abdule, jak se ti líbí tento zvláštní plášť, co jsem si vybral na bazaru v Bagdádu? Bela, břišní tanečnice. Nikdy nepochopím, co na ní vidí. Thank you.
Jasmína má strach z toho hladového ohně v Mariově očích. Myslím, že se jí líbím. Chceš vidět mou hruď? Bude si mě vážit ráno? Díky Aláhovi, že nemá vyrážku. O, Mareji, Mareji. Mareji. Noci. Mnohem později mi té noci. Hamid má radost, že vidí Jasmínu. Ale jak můžeš mít jistotu, že Marej strašlivý nenapadne karavanu, dcer? Neměj strach, otče. Žena ví, jak na to. Marii, Marii, vzbuď se. Je čas přepadnout karavan. Konec. Milenci Lady Chattertonové. Viktoriánský příběh napsala Julia Newsonová. Lord Chatterton je nejnáruživější anglický sběratel známek. Nic mu nepřináší větší uspokojení než zkoumání vzácných kousků s bombajským vodotiskem. Před rokem se Lord Chatterton oženil s touto mladou, zdravou dívkou, aby splodil syna. Aby chattertonský rod nebyl přerušen. Syn se narodil o 9 měsíců později a Lord Chatterton se šťastně vrátil ke své milované sbírce známek. Když Lord Chatterton připravil o svatební noci svou nevěstu o věneček, probudil v ní bezuzdné vášně. Avšak u něj jen jeho sbírka známek dokáže vybudit záchvaty extáze. Což pak ona nechápe, že už není žádný mladík? Oddávat se milování každý den je prostě moc vyčerpávající. Proč se radši nestará o dítě? Nebo nedá rozkazy služebnictvu? Nebo se nejde projít do zahrady. Její smysly přitahuje zvuk štípaného dříví u stáje. John, nedávno najatý stájník, je překvapen, když vidí paní mimo dům. Může jí nějak pomoct? Měl by jí osedlat koně? Má jí nabídnout chladnou, osvěžující vodu? To polední horko je vražedné.
Jeho zrak je jakoby magnetem přitahován k jejím nadruhu. Lady Četrtnová si vymkla kotník. Bolest je nesnesitelná. John se nabízí, že ji odnese do domu, ale to je moc daleko. Nařizuje Johnovi, aby ji odnesl do stínu stáje, kde si odpočine. Myslí si, že kotník bude hned v pořádku. Blízkost těla Lady Četrtnové způsobuje Johnovi bušení srdce. Lady Četrtnová upozorňuje Johna, že ne její ruka potřebuje masáž, ale kotník. Lady Četrtnová říká Johnovi, že cítí bolest v kříži. Mohl by se na to prosím podívat? Ne, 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 to jí musí sundat šaty, jestli z jeho léčby má něco mít. Masíroval bych hřbet koni, kdyby měl na sobě sedlo? Následujícího dne Lady žádá svého muže, aby s ní jel k řece na piknik. Ten její pozvání odmítá. Právě dostal novou zásilku vzácných známek a bude mít plno práce s jejich tříděním. Proč by nejela na piknik s nějakými přáteli? Lady Četrtnová není zklamaná. V takovou odpověď jen doufala. Radostí oznamuje Johnovi, že její manžel má spoustu práce se svými milovanými známkami. A tak každé odpoledne božských čtrnáct... John lituje, že opouští zaměstnání u lorda Četrtna. Myslel, že naplňování sexuálních potřeb Lady Četrtnové bude příjemné zpestření, ale po dvou týdnech se jeho síly vyčerpaly. Lord Četrtn, obeznámený se vším, chápe Johnovu potřebu oddechu. Lord Četrtn říká ženě, že John už není jejich zaměstnancem, ale že se nemusí bát. To samé ráno najal nového stájníka. Co kdyby se šla podívat do stáje na toho muže a vysvětlila mu, co se od něj čeká? Lord Četrtn je pragmatický muž. Ví, že mládí si žádá své. Nakonec on se může dál věnovat svým známkám a sexuální potřeby Lady Četrtnové jsou uspokojeny. Ale celým hrabstvím jdou řeči. Proč Lord Četrtn přijal 19 nových stájníků v jednom roce? Znamení mistra. Polská lidová ze 17. století. Bylo to ve městě Micka. Řezník s velmi příjemnou povahou se stal důvěrníkem mnoha žen v domácnosti, které chodili k jeho stánku i s takovými důvěrnostmi, jako že jejich manžel ztratil zájem.
a tak nabízel těm stěžujícím si ženám své služby jako náhradník. Jeho návrhy ale byly zdvořile odmítány těmi ženami, které raději trpěly svou neradostnou situaci, než aby podnikly kroky k její nápravě. Jednoho dne dostal inspiraci a když rozmlouval se svými po lásce dychtícími zákaznicemi, prozradil jim, že objevil tajemství, jak mohou zlepšit svou situaci a tvrdil, že pokud má jeho lék mít účinek, musí mu poskytnout svou ženskou přízeň. Těm, které souhlasili, pověděl o starém receptu, co používali jejich babičky, jak povzbudit jejich slabé manžele. Udělejte si dřevěným uhlím dva palce vysoké a široké znamínko X na zadečku, vysvětloval mazaný řezník, a umístění toho černého znamínka na vaší mléčně bílé kůži bez pochyby přivede vaše muže do výšin takových vášní, o jakých se jim nikdy nesnilo. Ženy slíbily, že se budou řídit jeho radou a odmění ho, když to bude účinkovat. To samé odpoledne, když seděl řezník s přáteli manželi, vyprávěl jim, jak mu nasadil parohy sám fantom severního pólu, který svedl jeho ženu a označil ji svým symbolem uhlovým X. Manželé se smáli nad takovým nápadem a přisuzovali to tomu, že vypil moc piva. Nebudete se smát, odpověděl jim řezník, až uvidíte fantomovou značku na svých ženách. A jestli to znamení nevezmete jako varování a nebudete aktivnější v milování, bude se vracet zas a zas a pozorovat, jak vám narůstají parohy. Toto proroctví provázely posměšky ještě jízlivější než předtím, ale on se jen ironicky usmíval. Neříkejte, že jsem vás nevaroval, odpověděl a nechal je jejich smích. Té noci jeden z těch mužů podlehl zvědavosti a odhodil polštář. Jak se žena natáhla, aby ho přitáhla zpátky, podíval se na její zadeček a uviděl v šoku křížek ve tvaru X. Potom muži děkovali řezníkovi za jeho dobrou radu mnoha vřelými slovy a silným pivem. Užíval věda, že když pomáhá sám sobě, pomáhá i celé společnosti. Věrný sluha, povídka z Dekameronu Giovanni Boccaccia. Byl jednou jeden florenský šlechtic jménem Egano. Tento Don Egano nedávno zaměstnal nového sluhu, který přijel z Boloně a byl známý jako Ludovico. Don Egano byl tvrdý a drsný člověk, vítězil v krutých bitvách ve jménu svatého otce a získal ohromné bohatství, ale teprve na sklonku života získal nejcennější cenu ze všech. Tu nejpočestnější a mladičkou dívku Beatrici, kterou si vzal za nevěstu. Ale smýšlel o ní pouze jako o ceně a zacházel s ní tak jako s celým svým majetkem. Jenže Don Egano byl starý a jak Madonna Beatrice, tak Ludovico byli mladí a co se má, se stane. Ludovico, neschopen snášet život tak blízko takové krásky, jí vyznal lásku. A k jeho velkému překvapení jeho láska byla opětována. Ale jak se kdy můžeme milovat, když Don Egano je stále na dosah? Nech pána na mě, odvětila. Přijď o půlnoci ke mně do postele a budeme se milovat tak, jak se dva mají milovat. Tahle Beatrice, tak mladá a krásná, byla také velmi chytrá. Jak měli ve zvyku, Don Egano a jeho žena chodili spát společně, i když jen zřídka se chovali jako praví manželé. Tuto noc, jako většinu ostatních, upadl Don Egano do náruče hlubokého spánku. V
Jak naplánovali, Ludoviko přišel za Beatričí, netrpěl jí splnit příjemnou povinnost, ale měl pochybnosti a váhal, neboť věděl, že kdyby je odhalili, následky jeho činu by byly krutě potrestány. Ale Beatriče tím, že vzbudila dona Egána, dychtivého Ludovika vyděsila. Co ti myslí takhle vzbudit manžela, když její milenec je tak blízko? Nemůžu spát, řekla manželovi, a nevím, jak ti říct o tom strašném setkání dnes odpoledne. Tvůj sluha, Ludoviko, o kterém si myslel, že je tak věrný, mi vyznal lásku a chtěl, abych se s ním o půlnoci sešla v zahradě. Protože jsem proti němu neměla žádný důkaz, než své slovo, tak jsem musela souhlasit. Takže ty, drahý milovaný Egáno, by se spolu mohli jít podívat sám a uvidíš, že mluvím svatou pravdu. Obleč si můj župan, aby přesvědčen, že jsem to já k tobě přišel. Jeď do zahrady a počkej si na něj a uvěříš. A budeš mít takový důkaz, aby svěděl, že co říkám je pravda. Takže žádlivý don Egáno si vzal Beatričin župan a vydal se nachytat svého nevěrného sluhuřka. Jestli se objeví, tak ten mladý darován zemře za hanbu, co přinesl do tohoto domu. Zatímco prochladlý, neklidný manžel čekal na svou cenu pomsty. Vyčerpaný a spokojený malý pár si ležel v náručí. Ale šťastný Ludoviko se zeptal, co uděláme s tím manželem. Beatrice vysvětlila, co udělat. Byl to plán rafinovaný, že Ludoviko se nemohl udržet, aby se nerozesval nahlas. Mladý Ludoviko udělal, jak mu řekla Beatrice. Jak se opovažujete, madam, jednat tak nečestě vůči svému milujícímu muži? Můj pán potvrdil, čeho jsem se obával, že jste dračice, která nemiluje svého muže, jak určil Bůh. Když se don Egáno odhalil, Ludoviko přestírající zděšení prosil o pánovo odpuštění za svou strašlivou nedůvěřivost. A don Egáno mu odpustil, rád, že má tak věrného sluhu, takového, kdo by šel až takhle daleko, aby zajistil čest jeho domu. Od toho dne don Egáno a madona Beatrice jednali s Ludovikem jako s jedním z rodiny, dělíce se s ním o bohatství a poskytujíce mu vzájemnou lásku a něhu. A kdykoliv se naskytla vhodná příležitost, šťastní mladí milenci si... A don Egáno věřil, že je třikrát požehnaný, když má tak krásnou ženu jako Beatrice, tak věrného sluhu jako Ludoviko a tak hezkého syna a dědice, kterého mu jeho milovaná dala v jeho pozdním věku. Odměna bystrého mlynáře z Heptameronu Margarita, královna Navarská. Mladý mlynář byl zamilovaný do dívky jménem Fabrienne, která bydlela v sousedství. Popravdě řečeno, ona ho milovala stejně jako on ji. A nespoutaně, tak jak jen mladí dokáží propadnout nefal. Avšak její ovdovělá matka, která sama byla ještě mladá a zrovna tak hezká jako její dcera, moc dobře věděla, jak horkokrevné může být mládí a zakázala své dceři s mlynářem byť jen znovu promluvit, pod pohrůžkou, že ji pošle do kláštera. Ale Fabrienne, která už jednou okusila sladké ovoce lásky, prahla po jeho sladkosti víc, než se obávala své matky nebo kláštera a přišla za mlynářem znovu. Mládenec, když měl příležitost, nemarnil čas a dával jí přesně tu rozkoš, kterou žádala.
Jednoho dne si ctihodná vdova povšimla, jak pozdě se Fabrien vrací domů. A s podezřením, kde a jak se zdržuje, spěchala do mlýna učinit přítrž pletkám své dcery. Ostřílený mlynář, který si zachoval chladnou mysl, běžel ke dveřím a přivítal ji ve vznešeném duchu. Vřele jí políbil ruku na uvítanou. A díky tomu mohla její dcera Fabrien utéci. Pozval ji do svého skromného příbytku a tím, že před ní padl na kolena, vyznal jí tak odzbrojujícím způsobem svou lásku. Červenala se a ostýchala jako pana, když slyšela ty milostné návrhy, které k jeho překvapení tato vážená, ale dlouho neuspokojená vdova s ohromnou dychtivostí ochotně přijala. Potom už ani matka, ani dcera nevyhledávali jiné příležitosti. Fabrien pozorovala náhlé zlepšení matčiny nálady a matka, sama teď prožívající rozkoše, jež stravovali její dceru, už ani nepomyslela, že by jí měla trestat za její spády. Mlynář dál přijímal nečekané návštěvy, ale teď obsluhoval dvě dámy v nesnázích. A nikdy nevěděl předem, když se ozvalo klepání na dveře. Baronovo mateřské znaménko. Viktoriánská povídka od neznámého autora. Před nějakým časem žil tady na venkově nějaký baron Grunwald, který byl díky mnoha vzkvétajícím podnikům v celém jeho království velmi bohatý. Tento vznešený, urozený aristokrat byl znám svou laskavostí a neobyčejnou štědrostí k prostým lidem v okolí, za což si vysloužil lásku lidí, kteří vždy byli zaskočeni jeho zdvořilostí, altruismem, soucitem a dobrou vůlí. Za svou zbožnost a lásku k bližním obdržel požehnání od své církve. A za své služby uznání od královny. Šlechticovi pozornosti musela vynahradit jeho štědrost službou nejchoulostivějšího druhu a musela slíbit, že toto tajemství nikdy nikomu nevyzradí, zvláště ne svému manželovi, pod trestem odplaty. Všichni tři běželi domů, aby zjistili svůj původ. A po velkém vyptávání se potvrdilo otcovství. Rozhodnuti vlastnoručně potrestat záletného barona za zneuctění jejich otců se vydali do paláce. Se ve strachu, co přijde. Nejrozlobenější z potomků požadoval nejvyšší trest. Ale další, co měl větší slitování, byl pro trest mírnější.
Takže starý baron slíbil vyrovnání všem, co žádali odplatu za hříchy, již se dopustil na ženách v okolí. Na příslušných místech byly poutače. A přicházelo pořád víc a víc lidí, kteří chtěli zadosti učinění. Jako důkaz velkého požehnání této vesnici, které se daří lépe než jiným. Až do dnes. České znění připravila firma Universal Production. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1997. Thank you.